Volodymyr Zelensky slíbil svým západním partnerům pokračovat v protiútoku v zimě a dokonce i na jaře. Máme plán, máme konkrétní města, konkrétní směry. Nemohu se s vámi podělit o všechny podrobnosti. Jsem přesvědčen, že se nám to podaří. Je to obtížné. Někdy to zní jako něco fantastického, ale jak jsem řekl, na začátku války nikdo nevěřil, že tuto válku zvládneme a dokážeme zničit ruskou armádu. Nám se to podařilo. Teď jsou tu určité potíže. To, co nám sděluje pan Zelensky, sice nedává absolutně žádný smysl, ale musím uznat, že jeho herecké výkony se den ode dne zlepšují.